Hanzel byl poštovní úředník. Přišel moc pozdě a proto byl zastřelen. V Postoloprtech na Žatecku bylo po skončení druhé světové války zavražděno několik tisíc lidí. Šlo především o německé obyvatelstvo. Pamatuji se, že jsme byli ubytováni ve velmi malé místnosti. Býval to prasečí chlívek, strašně to tam smrdělo. Český velitel řekl, kdo se pokusí o útěk, bude zastřelen. To byly opravdu vražedné skupiny bez jakékoliv kontroly. A mohli se dělat, co chtěli, krást, vraždit. Tento masakr byl vykládán jako výbuch spravedlivé odplaty českého lidu za hrůzovládu nacistů během okupace. S nástupem komunistů k moci se o těchto hrůzných činech přestalo mluvit. V tajné poradě rozhodneme, jak bude celá věc zlikvidována. Ještě dnes máme tendenci pokládat ty, kteří jsou odpovědní za toto masové vraždění, spíše za národní hrdiny. Proč si stále nedokážeme otevřeně přiznat některé temné stránky naší novodobé historie?